Buďte vítani, drazí posluchači Slov naděje. Dneska budeme mluvit o Božím slovu. Byl jsem velmi inspirován žalmem 103. Boží slovo je něco, co potřebujeme přijímat každodenně. Je tu otázka, dechtíme po tomto slově? Taková nějaká obdoba je v tom, že máma připraví nebo pečlivě nachystá nějaké jídlo i z vitamíny, z vlákniny a předloží dítěti. Nemusí to být jenom laskominy. Dítě kousek něčeho sní, povrtá lžičkou v talíři a řekne, já nemám hlad. Duše potřebuje být živena, jinak bude oslabena až nemocná. Nemusí to být nic vážného, ale slabá neobstojí. A když přijde větší zkouška, může to být i tragédie. Boží slovo se nám líbit nemusí, může nás napomínat až trestat. Nemusí jen povzbuzovat. Všechno to ale potřebujeme. Bez slova jsme ohroženi, v ohrožení duchovního zdraví. A v tom žalmu 103. to je nádhera. Dobrořeč má duše Hospodinu, celé nitro mé jeho svatému jménu. Dobrořeč má duše Hospodinu, nezapomínej na žádné jeho dobrodiní. On ti odpouští všechny nepravosti, ze všech nemocí tě uzdravuje. Vykupuje ze skázy tvůj život, věnčí tě svým milosrdenstvím a slitováním. Po celý tvůj věk tě sytí dobrem, tvé mládí se obnovuje jako mládí orla. Pán Ježíš, budiš svatý ve vašich srdcích.